Řekla bych, že jestliže odstraní vlastně nějaké zase drobné nedostatky, je těžké přejít takhle narychlo vlastně ze společné skladby. Určitě to dlouhou dobu chystali, ale přece jen loni závodit na olympijských hrách a letos takhle trhnout do seniorské kategorie jednotlivky úžasné. A teď už Věra Sesinová. Zažila veliké zklamání, když se nevešla do ruské reprezentace pro olympijské hry. Posloucháme předehru v Čajkovského opeře Píková dáma. Sestava, ke které má velmi osobní vztah trenérka Věry Sesinové a celé Rusko.